Dnes jsem si pro vás připravil trošku perličku, nebude to ani pop, ani rock, je to rockabilly. Pro ty, kteří neví, co rockabilly je, tak je to částečně jako rock and roll. Rozhovor byl pořízen ve Vimperku na 10. ročníku. Rock and roll Sinners Rambo ve Vimperku. A mám tady jednoho člena z tříčlenné skupiny Twisted Rod. Ano, já jsem Filip, zdravím. A jsme Twisted Rod, hrajeme rockabilly. A dneska tady zazní naše libé tóny. Rockabilly. Pro spoustu lidí rockabilly je pojem, který nic neříká. Zkus nám směrnit přibližně, co vlastně rockabilly je a od jakého roku se rockabilly hraje. Protože vesměs, ty jsi mladý, ale mladý styl hudební to není. Tak mladý styl to určitě není. Ten vznik vlastně sahá někam do 50. let 20. století. Jako říká se, že první rockabilly nahraná píseň je That's Alright Mama od Elvisa Presleyho. Ale to bylo asi tak trošku jako je to asi nejznámější první nahraný song, ale bylo to tak kolem roku 54-55, kdy prostě vzniklo to vlastně spojením hillbilly a rock'n'rollu jako takovýho, takže tak to asi je. Vy jako skupina Twisted Rod jste začínali na škole, na školní kapele, gymnazijní kapele, víceméně jako první americký rockabilly kapely. Je to tak, no, vlastně první rockabilly kapely se dávaly dohromady ze studentů ze středních škol a takhle, takže byli mladý, divoký a chtěli se nějakým způsobem vyjádřit, tak začali hrát tohle, ten rock and roll a tak. No a my jsme takhle vznikli v podstatě náhodou, no ale byli jsme vlastně ve stejné třídě a tak nějak od té doby to funguje, no. Takže vlastně nejde o rockovou záležitost, ale o rock and rollovou rockabilly. Není to záležitost britská, vesměs je americká. Rockabilly i rock and roll vyšel z Ameriky. Svým způsobem z černošské tvorby, černošské hudby, posloucháte černošskou hudbu? Jo, určitě, jako to je taky základ vlastně toho, takže určitě blues, rhythm and blues, třeba konec 40. začátek 50. let, určitě mám hrozně rád. Starý Delta blues, všechno tady to je, z toho to vzniklo, no, takže jako určitě je důležitý to taky znát a poslouchat to. Není vám trochu líto, jakožto mladé skupině, mladým lidem, že v našich končinách, vůbec jakoby v Česku, v Československu, když vezmeme i to Slovensko, se tolik toho rockabilly nehraje a víceméně zůstanete stále takovou tou undergroundovou kapelou, která nebude až tolik vyhledávaná? Jako jo, je to škoda, že u nás prostě není proto takový to zázemí, nebo prostě strašně málo lidí to zná a ví, o čem to je. Ale my to tak nějak jako lidi na nás chodí, což je super. Zatím doufám, že to tak zůstane, doufám, že třeba časem se to i zlepší. A zase jako mě to tak nějak plně nemrzí, že nejsme nějaká jako velká kapela, jo, ale já si ty koncerty prostě užívám, dělám, co mě hlavně baví a to je důležitý, jo. Thank you.
Byli jste někdy na Klatovsku? Na Klatovsku jsme byli, hráli jsme v Chudenicích, protože Ondra tam má chalupu, náš bubeník, takže tam jsme hráli jako tak tam v hospodě, no. Taková sranda spíš. Kromě Chudenic a ty hospody, prohlídli jste si někdy Klatovy nebo Klatovsko? Hele, já jsem jako byl v Klatovech jenom tak zběžně, no, že moc jako bych se tam neorientoval asi. Do Klatov nepatří jenom Klatovy, že? Švihov, Sušice, Horažďovice. Vždycky jsem spíš jenom projížděl takhle. No. Sušici jsme hráli taky vlastně, to už je tak 3 roky, v klubu Šroub, nebo Kloup. Kloup. No, takže tam jsme hráli se švýcarskou kapelou Slamen Howie and the Reserve Man. Hrajou dobrý takový outlaw country. A rádi bychom se tam podívali znova, no. Uvidíme, jestli nás někdo pozve. Tak můžu vás třeba pozvat na Majáles nebo na cokoliv jiného, eventuálně i do kulturního domu. Twisted Road jsou schopní a ochotní zahrát i na soukromé party, ať už je to svatba, ať už je to pohřeb, ne pohřeb možná ne, ale narozeniny. V country klubech jste ochotní zahrát vlastně vesměs čemkoliv, kdekoliv, aby se do lidí dostalo zpět rockabilly, kde bych mohl já srovnat dle západní Evropy, je běžně braný mainstream, u nás ještě ne. Jak ty se na to koukáš? No tak jako určitě v zahraničí, hlavně, jak jsi říkal, v západní Evropě třeba, tak tam je to mnohem víc rozšířený. I když jako ještě jako ten mainstream, to si nemyslím, že je to braný, ale určitě mnohem víc lidí to zná a poslouchá, žije tím. A určitě bychom chtěli a snažíme se vlastně tím, co děláme, to nějak těm lidem přiblížit a kdo ví, třeba to chytne pár lidí a potom další a další a třeba se to tak nabalí a najednou tady bude scéna, no. Ale to už asi nezáleží na nás úplně potom.